Ahoj, vítám vás u dalšího dílu a dneska si představíme tohle aero, který se jmenuje Alto 912 TG. Když se podíváte na design toho aera, tak někomu se líbí, někomu míň. Není to vyloženě modelka, to si nebudeme nalhávat. A zároveň je to aero, který svým jednoduchým a kompaktním designem je mně prostě sympatický. Dneska si ho vyzkouším poprvé a zatím na mě působí tak jako takovej prostě milej domácí dříč, který udělá tu práci ve škole, v aeroklubu, odvleká ty větroně, udělá všechno, co po něm chcete, nezabere moc místa a hlavně nestojí moc peněz. Výroba auta, tak je to komplexní proces, který začíná tím, že naskladníme plechy, které mají nějaké šarže. Z jednotlivých plechů se vyrobí prvodíly, které se ohnou, případně jdou na další výrobu jako gumolis anebo ohraňovací lis. Poté jdou do lakovny a poté se z toho skládá letadlo metodou dírka na dírku, kdy jednotlivé díly pasují na sebe a není potřeba dalšího svrtávání, jak to u plechových letadel bývá. Jak jste viděli, nasedá se do auta úplně normálně, nevyžaduje to od pilota žádnou vzdušnou ani pozemní akrobaci. Když si sem sednete, tak prostě sedíte. Všechno je tam, kde má být. Design vás úplně neohromí, je to taková novější, trochu menší 142, která prostě udělá svoji práci a já se těším, až si vyzkouším, jak účelně a jak dobře to aero lítá. Alto má za sebou dost pestrou vývojovou historii, než se z něj stal univerzální letoun, tak jak ho vidíme dneska. Původně bylo navrženo jako jednoduchá stavebnice pro kompletování vlastníma silama. I proto má tak jednoduché tvary s výraznou rovinou, aby montáž byla co nejjednodušší. Dokonce původní Alto mělo ostruhový podvozek a právě proto současné Alto nese dovětek TG, tedy Tricycle Gear, no prostě, že má příďák. Dneska je však převážná většina letounů kompletována přímo u výrobce Direct Fly na letišti Brno-Medlánky a tam jsme Alto také otestovali. Alto 912 TG zvládne začátečník, ale poskytne dostatek zábavy i užitku pro zkušenější piloty. Já jsem si ho ověřil ve všech režimech a jeden z faktorů, které potvrzují dobrou ovladatelnost, je, že se s ním velmi dobře létala skupina při natáčení. Samostatnou kapitolou jsou pádové rychlosti. Když ho zkusíš natáhnout s výkonem, tak se dostaneš na velmi nezvyklý úhel náběhu, který by měl dostatečně varovat i obzvláště nepozorného jedince. Alto varuje velmi zřetelně a pádovka v téhle konfiguraci je lehce kolem 75 km/h. Pádová rychlost na klapkách je samozřejmě v limitu předpisu a ještě níž. Já jsem naměřil nějakých 58 km/h, ale jde o indikovanou rychlost a v tomhle testu se nesnažíme dobrat exaktních čísel, ale spíše skloubit pocity z letu, emoce a výkony. Cestovat s Altem můžeš až 200 km/h a na přiblížení chodí klasicky 100 až 120 km/h. Cenovka Alta je v téhle kategorii v porovnání s jinými typy nižší. Začíná už na 55 tisících eur. A za tyhle prachy mít nový aero, to je moc fajn. Alto je vhodný do klubů, půjčoven, škol, takže jo, sice nebudeš za exota ani z bohatlíka, když si ho pořídíš, ale rozhodně ho doporučuju. Tak já jsem právě přistál s tímhle Altem, je to aero
šikovný do ruky, velmi snadno se řídí, nechce se mu na zem, teda byl jsem pořád, jak je ten vtip, jako pořád to zkracuju a pořád je to krátký, tak já jsem pořád to přistání zkracoval a pořád jsem byl zbytečně dlouhý, protože opravdu přistává na velmi nízké rychlosti. Na pádovkách se chová velmi ukázněně, to uvidíte na videu, jak se to dá natáhnout, jak se to propadá velmi ukázněně, velmi hodný aero to je. Není to žádný extra rychlík, když mu naložím, tak je vidět, že tam není doma, že se jako umí letět rychle, umí letět 200 km/h, ale líbí se mu víc tak někde mezi těma 160, maximálně 180, tam je to takový pohodlnější, takový příjemnější. Jinak to aero prostě na mě působí jako hodně muziky za velmi dobrý peníze.